Jedním z dalších členů skupiny Kosa je Pavel Klíma. Dobrý den. Hezký den. Jaké je téma této výstavy? Téma výstavy. Název výstavy, ještě máme čas, my jsme ten název vymýšleli před asi měsícem a půl na našem kosím plenéru a protože jsme prostě dlouho nemohli vymyslet název a pořád jsme říkali, ještě máme čas, tak až se to ujalo jako téma naší výstavy. Proč vaše skupina jmenuje Kosa? Ano, to vám samozřejmě dneska neprozradím, je to téma dalšího proslovu vernisáže. V roce 2012 v Dobříši se to dozvěděli návštěvníci a další podobné téma bude někdy okolo roku 2025 teprve. Na co byste chtěl návštěvníky přivítat, nalákat? Pozvat na naši výstavu, no, tak samozřejmě na kvalitní obrazy. Máme to, že máme 5 členů, tak jsou tam nejen malíři, ale skvělí grafici. Skulptury tam uvidíte od Ládi Sýkory. Já myslím, že prostě Kosa se musí zažít hlavně při vernisáži, ale i sama o sobě ta výstava samozřejmě asi bude lidi bavit. Tak to je od nás vše. Já vám děkuji za rozhovor. Rádo se stalo, děkuji.